Lidičky nemají kde bydlet. 4, protože tady se prostě nechce postavit baráček. Dobrá, už mi to tam hezky nosí, 13. Máme tady všechny lidi, nemáme, tady nám jeden chybí. Chceme tam někoho teďka poslat ještě? Asi jo. Tak, pošleme tam další, jo. A možná si začneme kontrolovat. Ten nebydlí nikde, protože ten je novej, ten taky nebydlí nikde, ten je bezdomovec a tenhle ten nikde nebydlí. No stejně bude muset asi postavit tady baráček, aby bydleli i tady. Tihle ti, co budou. Jo, hele, tady postavíme baráček. Ne, já to nesmím hrát tak, jak jsem to hrál předtím a furt mám tendenci to tak hrát. No, jo, a tady si to prostě nepostaví. Proč? Že to prostě dávám k sobě. Obytná zóna, ne, tady se to musí stavit v těch čtvrtích. Je to kvůli těm stromům? Ty stromy ale by měly přestavět, ne? Ani když to takhle zvětšíme. Nope. Prostě nechce. Je moc malý na něj. Ne! Teď to tam. Tak jo. Tak prej, jo. Kolik máme bobulí? 27, šup, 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 ještě 3 bobule. Nemůžete jít někam tady do lesa natrhat 3 bobule, potřebujeme. Král po nás chce. Kolik máme na trhu? 36. Holky, sbírejte, sbírejte. Už to nese. Už to nese, přináší věci. Šup, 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 bum. Díky, už to nemusíš hromadit. Tak, dostali jsme plus 10 bodíků tady. Jak to tady mají přeložený? Kněžstvo. Takže pak, až postavíme ten kostelík první, tak budeme moc... No, možná ne za první. To je 5 nádhera, je docela dost. Prostý venkovský kostelík. Tak. Cool. To se nám upgradeuje, to je krásný. A my budeme muset postavit kostelík. My nemáme dřevo. Nám lidi netěžejí dřevo. Potřebujeme vesničana, sem dalšího. Máme malou těžbu dřeva. Máme někoho nezaměstnanýho? Nemáme vůbec. Vůbec všichni jsou zaměstnaní, všichni mají co dělat. A takhle pak probíhá, počkej, jak to bylo? No. A takhle pak probíhá většina, sakra, většina toho, jak jsem to hrával při natáčení. Prostě jsem něco udělal a pak jsem to nechal puštěný třeba půl hodinu, hodinu, než se to celý nějak dalo dokupy. No, akorát tady chodí spousta nějakých dva nový vesničané. Dřevorubec už nemá žádný suroviny, okej. Okay. Mně se ho teďka asi nechce úplně bourat. Nebo chce se mi ho bourat? Zkusím ještě natěžit tohle. Já bych teoreticky mohl označit i tohle, no, zase otázka je, jestli to není lepší to prostě přestavit. To stojí, a on to stojí ale nástroje. 5 nástrojů, to máme za 50 zaťáků, to není úplně zase tak jako výhodný asi. 2 nové vesničany tady máme. A stále 5 nových, 5 lidí nemá kde bydlet. To je hezký. Kreslení je zajímavé, jo jo jo. Zóny, obytný. Pak se tam baráček postaví sám. Kam ho postavíme? Kde to postavíme? Tady já tady musím nechat místo, protože tady budou všude ještě, tady bude aspoň tak 5 chatek sběračů. Takže tady úplně jako nemůžu to moc zastavovat. Ale možná to můžeme nakreslit zde. Tak, tady se nám udělal domeček. Už na něm začali pracovat. A zase nějaký bezdomová, to nevadí, oni to zvládnou. To se nám prodává, jídla máme teďka dost.
Ale mohli bychom přiřadit... A už mám přiřazeno, okej. Máme málo, ale toho. Máme málo dřeva. Na prkna. Takže stejně bude muset udělat tábor dřevorubců. Uděláme ho zde, ať je to trošku rychlejší. Ta těžba. A rovnou to tady asi označíme. Tak. A... Udělal bych chatu sběračů, ale my na to nemáme to. My na to nemáme dřevo. No tady byl zase obchodník. No samozřejmě, že tady byl obchodník. Jsme prodali prkna nějaký, si myslím. Dal nám nástroje? Nedal. Jak to, že nám nedal nástroje? Protože jsem blbec, že jo? No, já to nemám tady nastavený. Já jsem ale idiot. Jej. Přiřadíme dva lidičky. Tak. Ach jo. Ta žlutá hranice se dá rozšířit, ano. Tady je území. Kliknu a můžu kolem toho. Máme volné. My to máme volný, sakra. Já jsem blbec taky. To je volný, je to zadarmo. Jinak stojí, rozšíření stojí 500, ale za různý úkoly člověk dostává volný ty rozšíření. Takže já to teďka můžu koupit. Jediný, co je, tak že nás to stojí, tam je těch 10 zlatáků, nebo ta cihlička, on to jako, je to zlato. 10 zlata, nás to stojí za týden. Udržba, jako by toho území, asi na já nevím, zahradníky a na sekání trávy a kdo ví co ještě. Takže, jop, my koupíme tohle. A máme teďka rozšířený území. To znamená, že budeme moci, další dva vesničení se nám přistěhovali. Takže budeme muset tady postavit. Novou. Takhle obytnou zónu navrhnout. Ono občas, člověku se to zdá dostatečně velký, ten barák by tam vzniknout měl, ale nějak se mu nechce. Tak uvidíme. Tohle už je jako moc velký, to tam vzniknout musí. Podle mě nemáme někoho volného, podle mě nemáme dělníka volného, protože tenhle představuje tohle a... Nebo oba na tom makaj? Ne, už se tady je, už se to tady je. Doufám, že už, že teď už pojedeš ty domy a farmy rozumně, jak jsi mluvil ve videu, aby ty lidi bydleli tam, kde pracují. Pokusím se, to je plán. Ale mapa je taková zajímavá, takže... Třeba chatu sběrače novou. Myslím, že je ideální čas. Ideální čas na novou chatu sběračem. Na téhle mapě hrál Strak tady. OK. Já jsem hrál na dvou a tuhle vybral Azrael, takže hráme na týhle. Tábor lesníků to možná bude chtít, i když zatím máme docela dost. Docela dost. Ještě se to neukazuje. Proč se to neukazuje? Je to bugnutý nebo se to odemyká ničím? Co chybí? Tady se vždycky ukazuje, co chybí jednotlivým
nebo co chybí lidičkám, jo, nebo kolik lidí postrádá jídlo, kolik lidí postrádá, já nevím, studnu a víru a tohle, ale tady se teď nic neukazuje, což je zvláštní. Možná časem. No, naším dalším projektem bude kostelík, protože to je zásadní, aby lidi měli kde se pomodlit, že jo. A máme na to vůbec to? Máme nástroje. A proto jsme byli v to, proto jsme byli, proto jsme přišli o 200, protože jsme nakoupili nástroje. O 105, jo, ne o 200. Jo, děláme jádro. Děláme jádro. A kde postavíme kostelík? No. Ideální by to bylo jako tady, ale tady nemůžeme. Takže teoreticky můžeme postavit klidně takhle. A chceme kostelík co největší. Protože základ je poměrně levnej. Základ je za 30 kamene. Kolik máme kamene? 40. Já tam vlastně nemám moc lidí, co? Tohle by měli změnit ještě, že když máte otevřený tohle menu se stavbou těch modulárních budov, který se různě tady takhle napojují na sebe, tak nemůžete otevřít nic jiného. To je prostě... Proč? No, uděláme obyčejný kostelík. Obyčejný, uděláme takhle malinký, stačí. Psalo se na čem? Na Steamu a nebo na Redditu, teď nevím, že ty dveře jsou zabagované. Myslím, že Cčka. Tohle je normální, to není, že jsou zabagované, ale to dělají, myslím, že všechny, nebo jenom ty Cčka. Je to dělají jenom ty Cčka. Aha, já myslím, že to dělali všechny. Když se dojelo. OK, takže Cčka jsou stále evidentně zabagované. Že vesničani je nepoužívají totiž ke vchodu. Takže ten kostel je pak k ničemu. Tak a přidáme tam dřevěný rozšíření, to dřevěný rozšíření je také vtipný teda, že ty dveře tam jako jsou a ty vesničení stejně nevyužívají ke vchodu, protože využívají jiný části budovy ke vchodu z nějakého důvodu, ale tyhle rozšíření tady nejsou jen tak pro srandu králíkům a pro krásu, i když teda jako taky, ale jsou hlavně pro zvýšení kapacity, protože tady si všimnete, že máme kapacita vesničanů je 25, to znamená 25 lidí tady z té vesnice se tam může přijít pomodlit a když to zvedneme, respektive vždycky, když to označíme, tak jo, 30. Rušíme 25, 30, takže bum. 30 je takový jako asi ideál, ono už tak je to drahý jako prase pro nás teďka, 26 nástrojů, to bude masakrózní teďka stavba. Samozřejmě my můžeme třeba vzít tohle z toho a zvednout to, ale jak si všimnete, tak jako se zvedá i cena surovin, což asi úplně nepotřebujeme. Tak udělej okolo zakázanou zónu a oni budou chodit dveřmi. A ta zakázaná zóna úplně nefunguje, takže to je zbytečný asi. A jdeme stavět. Vesničani totiž preferujou, ta umělá inteligence preferuje již vytvořenou cestu před tvořením nové. A zakázané zóny ne vždy fungují, v klášteře třeba nefungují vůbec, takže... Je zbytečný. Myslím, že to bylo u tebe, ale líbila se mi ta mapa, jak si tam měl ty dvě skály a udělal si přes to most, tak to u mě nebylo. To u mě nebylo, pomůžeme někomu teďka, bobule zase, kolik máme bobulí? 75, takže máme docela dost bobulí, to je v pohodě. Teď sbíráme bodíky, teda pro ty, kteří neví, tak sbíráme, jednak tady tohle jsou tři důležitý tlačítka, já s tímhle furt mám problém, protože si myslím, že to je za A blbě udělaný a blbě umístěný. Ano, je to, jak jsme se s někým bavili v komentářích, ano, je to, má to stejné ohraničení jako tlačítko, ale není to umístěný u tlačítek tady. Je to umístěný u jenom ukazatelů tady. Takže buď to přesunout to sem, a nebo to udělat nějak prostě jednoznačněji, že to je tlačítko, protože já jsem fakt jako první asi hodinu nebo dvě hraní neměl vůbec šajna, že to jsou tlačítka, že se na to dá kliknout, no. A tady sbíráte několik zásadních věcí. Jednak sbíráte tohle, což je nádhera, nebo velkolepost, teda. Nebylo to nádhera. My to přezměnili ten překlad.
To byla nádhera, že jo. A to vlastně určuje, kterou tuhle tu položku budete moct odemknout. To znamená, potřebujeme 2 nádhery na tyhle 3, 20 nádhery na velkolepostí na tyhle 3 a 50 velkolepostí na tohle 100. To jsou další budovy, nebo další prvky, nebo další různý okrasné blbosti a tak dále. Jo, tady je to zase třeba trošku jinak, tady nepotřebujeme žádnou na velkolepost na to, tady potřebujeme 15, tady 40, tady 5, 20, 50. Tak a jakmile to odemkneme, jako jsme to odemkli tady, tak si to můžeme koupit. A můžeme si to koupit za tyhle ty symboly. Tady kladivo, tady máme meče, tady máme asi nějaká buď to kopule nebo čapka. Těžko říct. A tohle stojí jeden bodík, tohle jeden bodík a tak dále. Ty bodíky získáváme kde? Ty bodíky získáváme za tyhle ty úkoly, které se nám čas po času tady objeví. A to tak, že my si vybereme, přijde tenhle ten Yoda a řekne, že chce prostě že chce od nás nějakou surovinu. Tady jsou to zatím bobule, může to být chleba, může to být bobule, může to být ryby. A tam myslím, že všechno, nic jiného to být nemůže. Chleba, bobule a ryby, jenom jídlo. A když doručíme za 60 dní 30 bobulí, tak dostaneme 10 bodíků a můžeme si vybrat, jestli chceme pro krále, takže dostaneme meče, když chceme církev, tak dostaneme ty čapky a když chceme pomoct lidem, tak dostaneme ty kladiva. Jo? A ty body pak můžeme tady utrácet za jednotlivý ty položky. Když to nesplníme do 60 dnů nebo to zrušíme, protože se to dá kdykoliv zrušit, tak přijdeme o 2 bodíky a můžeme jít i do mínusu. Takže já teďka přemýšlím, co potřebujeme a... Tady totiž máme 10 bodíků a další odemkneme z tohle 100, tam budou nějaký prvky pro ten kostel, takže to bude za 3 bodíky, takže to je v pohodě. Asi pomůžeme králi, protože tohle můžeme všechno odemknout a na to nemáme bodíky, na to potřebujeme 9 bodíků, my máme 4, takže pomůžeme králi. Tak, výborně. A my potřebujeme nahromadit ty suroviny, aby jsme měli ve skladě. A 30, máme 22, takže budu to tam... Oni to tam nanosej, trhovci. Přemýšlím, kdy je tak ideální udělat nový trh. Protože jeden trh je málo asi. Možná to bude chtít víc trhů. Hlavně to bude chtít, aby Lucka byla dělník. Máme čistě female dělnice. Máme to podle povolání. Tak, chata sběračů dokončená a my tam přiřadíme lidičky. Hele, už máme 30 na skladě a už se nám to tady zazelenalo, můžeme to odfajfkovat, boom. Splnili jsme úkol, dostali jsme 10 mečíků a můžeme boom, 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 všechno odemknout a tím pádem se nám to objeví. Pak tady máme dřevěnou pevnost a tady se nám odemkly další zdi a dřevěná zeď a velká kamenná zeď. Tak, splněno. Nové budovy odemknuty, 2 vesničení nemají kde bydlet, to mají blbý. Tak a jo, nám se teďka odemkla chata sběračů. No a vzhledem tomu, že tady prostě nefunguje, nebo spíš je něco jiného, tohle je opravdu, jak jsme zjistili úplně při první postavené budově, tak tohle neslouží k výběru z nezaměstnaných, protože to tam prostě nebyl ani jeden, měli jsme jich tady 6 nezaměstnaných a ani jeden, bylo to prázdný prostě. Takže to slouží k výběru pouze zaměstnaných, což je hezký, ale asi je to k ničemu. Takže já to dělám víceméně, jo, protože pak děláte škatulata, to znamená, já tam dám teda Martina tady dřevorubce, který je pravděpodobně zde, ne, ani ne, je zde, aha. A on přestane pracovat tady jako dřevorubec a bude pracovat sem. No jenže tady bude zase o jednoho mít, tak tady zase musím někoho vzít a... Prosím? Prostě úplně k ničemu. Takže přiřadíme a jakmile máte pak větší město, ideálně by bylo třeba, kdyby tady pracoval někdo, kdo bydlí tady, že jo? Nebo kdo bydlí tady, nebo tady. Tady jako, je to ještě dobrý. Potom, když budeme mít 300, 400, 500 lidí, tak to už bude trošku jiný vzdálenosti, ale... A teďka je to dobrý. Florence, když se podíváme zobrazit obydlí, tak bydlí tady v tomhle tom baráčku, což je asi v pohodě. Když přiřadíme ještě někoho jiného, Amália, tak ta nebydlí ještě nikde. Okay. Přiřadíme tam 2 holky. A... Jo.
Zpráva z království, tady dostáváte občas nějaký úkol. Jsou tady tři úkoly, čtyři úkoly. Jeden úkol jsme viděli, to je s tím jídlem, dostanete za ty bodíky pro odemkání dalších věcí. Pak je tady úkol... Pak jsou úkoly, které vlastně jakoby vás mají učit tu hru v vozovkách. A to je tohle, ty pak samozřejmě už přestanou se objevovat v určitý fázi. A tohle je jeden z těch, který vás jako má učit hru, nebo spíš donutit něco postavit. Tady nás to má naučit vlastně jako postavit tu pevnost. Která zase odemyká další věci, jako je třeba ten úkol s audiencí, a což je další úkol, další typ úkolů. Jednou za čas vám přijde tady k tomu vašemu hlavnímu tady náměstíčku, těm bedníčkám, vám přijde týpek, audience a máte za úkol vyslat svých 5 vojáků, který můžete mít díky té pevnosti. Tak vám přijde úkol, abyste je vyslali do boje, oni odejdou na chvíli, pak se vrátí, dostanete 1000 zlatáků a nějaký něco, bylinky. Nevím, něco dostanete. Já teďka rozhodně teda asi stavit jako pevnost nechci, protože na to nemáme prostředky, takže někdy. Jo, já jsem to přijal? Ok, tak třeba teď. Tak třeba teď, proč ne? Ach jo. Tady se nám upgradeuje barák. Čau, Azraeli, vítej zpět. Tady se nám upgradeuje barák. Takže Lilian... Ne, Amália. A ta bydlí někde už? Nebydlí. Proč nebydlí? OK. Se možná ještě nezabydlela. To je zvláštní. Většinou automaticky bydlej. Jo, přestaňte hromadit to jídlo. Dík. Pss. Jak si hnedka ta trhovkyně šla pro to jídlo? A... Marie? To je trhovkyně, že jo? No jasně. A na trhu máš kolik? 31. Ona má 31 na trhu, ale hned si šla pro jídlo. A nese tam... 19, vsaďte se. Ne. Ona nese tam 19, protože tady 19 nebylo, ale nese tam všechno. Takže, když máte trh... tady jsou tři najednou. Dobře, už byl někdo na cestě. Když máte trh a máte tam zadaný, aby to ukládalo potraviny, jediný případ, kdy to tam bude ukládat potraviny, je, když tady bude plno. Což je 50. To nevím. Jo, a já nemám dřevo, takže ty kamaráde... Jo, a jak jsem mluvil o tom, abyste si dávali bacha, abyste to nebourali, když tady máte suroviny, a nebourejte to ani, když tady máte lidi, protože ty taky zmizejí. Jo. Schválně, hele, Martina tady máme, ještě přiřazenýho, ale je už uvolněný. Furt tady graficky je uvolněný a je i tady jako nezaměstnaný. Když to zbouráme, tak je to dobrý už. Musíte je odkřížkovat aspoň. To je jedno, že tam jsou ještě furt napsaný, ale musíte je odkřížkovat. Když je neodkřížkujete, tak nevím, nebo možná to opravili, nevím, ale dřív to bylo, že tam prostě byli. Tady asi máme ještě lesníka. Tady to... Tady uděláme to. Toto. Dva nový vesničané, výborně. A máme lesníka, tábor lesníků. Co nám to potřebujeme? 10 prkna? To určitě nemáme. A máme pár prken. Ale ty budou stejně nosit do toho. Do... na kostel. Kolik tady potřebujeme prken? Tak jo. 50 prken, to je krásný. A tady máme plno lidí. Problém, že my nemáme spíš dřevo, než... No, my nemáme dřevo. OK. Pro začátek, nebo pro teď to necháme takhle, až dostaví možná někdy...
Tam to takto tam uděláme. Dobrá, 5 nezaměstnaných. Mhm. Budeme stavět další a další sběrače. Takže potřebujeme tady postavit taky nějaký baráky, aby ty sběrači tam měli kde bydlet. Tady to upgradeuje. Hele, Amália se sem nastěhovala. Cool, takže to má blízko. To se sem ještě nastěhoval. Henry tam je. A Henry je nezaměstnaný. Henry ho necháme nezaměstnanýho. Je tam ještě někdo? Dominic, John, Louis a Martin. Ne, jenom Henry. Okay. Hele, už se to tam ukazuje teda. Okay. Henryho necháme pak... Já ho můžu přiřadit vlastně, hnedka. OK, protože máme dost... Hele, schválně, koho to přiřadí? Martina. OK, to nechci, ale. Takže, buď to můžete zkoušet furt, ale myslím, že to bude furt přiřazovat toho jednoho. Ano. Tady teda... Teďka to ani se nechce otevřít, což je, myslím, že způsobeno tím, že jsme někoho přiřadili a zase odřadili. Takže to prostě je absolutně nefunkční, tahle věc. Ale můžeme to udělat tak, že vezmeme Henryho a řekneme mu, aby byl sběrač. Henry bude sběrač. Ale... No, teď to bylo poměrně rychle, ale když máte pak větší trošku městečko, tak to trvá díl. V tom předchozím městě mi to trvalo nějaký čas, než se oni přiřadili. Další vesničané. Nějak se nám to začíná lehce, ale jo, to je dobře. Lehce přelidňovat. Budeme mít 6 nezaměstnaných. Hele, jde obchodník. Chceme nakoupit tolik nástrojů? Asi chceme, protože máme dost peněz. Budeme něco prodávat? Pravděpodobně, jo, schválně, jak to bude. 20 nástrojů. Ale nic nekoupil. Kde je ten parchant? Tady je. Jo, protože tady není žádný, tam nejsou, nebo nebyli, nebo... On má, že chce koupit 50 bobulí, ale žádný neko... jasně. Proč žádný nekoupil? Protože ten obchod... je nastavený, že my chceme prodávat nad 20 bobulí a my máme 16. My sice máme 66 bobulí. Jenže problém je, že 49 z nich je tady. A jedna je tady a 7 je tady. A ve skladišti je tak jenom 16 bobulí. A ono se to, tohle se počítá, co je ve skladišti. Takže my tady teoreticky můžeme dát 0. Všechno, co bude ve skladišti, prodávej. Protože primárně to stejně ta pipka tady nese na to tržiště. Tak, kostelík se nám dokončuje. Tady nám dřevorubec dřevorubčí. Tábor dřevorubců dokončen, výborně. Koho tam dosadíme? 2 dřevorubce. Martina, kde bydlí Martin? Martin bydlí tady, to ne, ten bude sběrač někdy. Luis bydlí tady, to by šlo, ale Dominic bydlí tady, ok. A John bydlí... Dobrá. Takže schválně, kolik to přiřadí. Jean a Dominic, kde je Jean, pro boha? Kdo je Jean? Tady je Jean. Dominika správně, ale proč to přiřadilo Žána? A kde bydlí Žán? OK.
Tak jo, no. Máme ve vesnici Hanze. Ne, to vypadá, že máme spíš... Anglo-Frank... Nebo jak se tomu říká? Prostě anglický a francouzský jméno. Anglo-Frank... Nevím, to je jedno. A... Dobrá. No, tak teď nezbývá než čekat. Hlavně, ať se postaví ten kostelík teda. Potřebujeme postavit i toho lesníka. Já mám pocit, že toho lesníka budeme chtít postavit dřív možná. Co? Nebudeme chtít? Nebo počkáme ještě 19. Počkáme ještě 19 prken a pak až. Protože já můžu dát prioritu. Nebo tohle můžu teoreticky klidně zastavit. Kameník. Potřebujeme kameníka. Máme jenom jednoho, že? Lily a Martin, to je tady. No dobře, ale Louis, John, Isabel, nep. Dáme tam Louise. Louis by tam mohl pracovat. Toho fakt necháme, Martina necháme na toho. Na... Jo, ono to přiřadilo toho, protože on byl jakože možná dřevorubec? Okay, nevím. A Louis by se tam za chvilku měl objevit. Už není mezi nezaměstnanýma, ale ještě se tam nepřiřadil. Každou chvilku. Každíčko vteřinku. Hned to bude. No. A jak jsem říkal, občas to trvá. Tak schválně, když se tam přiřadí. 15 prken a 12 kamenů. Jestli bude 600 obyvatel v Zedhofu, ani jeden z nich nebude Hans? Hyperbro? No nevím no. Máme tady samého Piera a Florence a Louise a Isabel, tak nevím, jestli tady najdeme Hanse. Máme tady Henryho, to je stejný, ne? Hans Henry? Nebo to je John? John je Hans, máme Johna, kde je? John, máme Johna, John je Hans vlastně. Johna, Žána a Hanze mít asi nebudeme. Za chvilku to tam bude dávat mail 237.